Za tebou, kuku. Sakra, ten aim trošku, ten aimbot nefungoval trošku. Je, kávesnice, to je hrozné potom. On to má nastavené, když slajpce myší doprava, tak mu to jde doleva. Chudák. Ho tam takhle ty vole vydepkovávají. To je taká radost, chudáci. Já nevím, Dark Parody, tak to je na tobě, já žádné ostatní CSGO streamery nesledu, jo, takže jdu za friendem. Jo, jsem rád, že se... Počkej, což je, boys? Kde jsme se potkali? Měl jsem veřejně prospěšné práce a byl jsem tam s Koštětem a ty jsi za mnou došla. Tak to beru. Jak se máš, Mety? Mám se fajn, jak se máš ty? Ježiš, tady bylo kamení. Tak schválně, jo? No nevím moc, borci, jestli je to oboživelník. No nevím, to se mi moc nezdá. Já se musím přiknout, borce mě zabijou, když si přiknu. Tak mě zajímá, s čím vyjede Kven Vent, jo. A few moments later. Ještě lepší, ty vole. Ještě lepší, hej. Nádherné. Pozor, paní! Ty vole, ne, ztrazili jsme velerybu, borci. Ty vole, myslel, že... Ty jo, sakra. Velryby jsou vlastně ohrožené, no teďka po nás půjdou, hej. Tam ten borec nás... Okej. Okej. Nevím, co to právě bylo, co nás právě trefilo jednou ranou a právě... Dobře. Halo? What? Co se právě stalo? Já fakt nevím. Ty máš novou přátelku. Kámo, to neměl říkat, že jsem streamoval ještě s jiným, a to neměl říkat. To bylo tajemství mezi námi. Tak dám ještě jeden, měl jsem jich 54, jo? Já si myslím, že jsem jich 55, ale OK. Já jsem jich 55. Je mi jasné, že jste mě vytrolili, že to bylo 53. Ale... Jasné, že jste mě jenom vytrolili, borci, mě bylo jasné, že jsem to dal, abyste napsali, že 53. Borci, když tak já řídím, jo, já letím. Ne, že to někdo z vás vezme. Já. Hej, někdo nás zaměřil. Nějaký dement nás... Dement, ne, hej. Zas nějaký random borec nás tady musí, tyjo... Samozřejmě, jak jinak, že?